A vaše hlavně z druhé strany Lukáš Krajčka, jedna osoba. Pojďme do toho, Lukine, a tak jak před ním. A jenom to odkloň po Luky. Já jsem říkal, vidím, jak si bychom se budou dálce. Připrav se na to, Davide, a jedeme druhý pokus. David Hluček, 163 cm. Tak a do třetice David Hluček. A vaše dlaně je Lukáš Krečma, 163 Milosova, Lukine na prostředě. Pojď si do cedu, pojď, pojď nahoru, nahoru. Tady to je hodně těsně, nevadí, příla to se stává. Pojď do toho, Lukine. A na prostředě, pojďme. Pojď, pojď. Ale 157 velmi pěkný výkon, jak jsem říkal, Lukin hlavně dálkař a sprinter, 5,60 dálkař. A jdeme na 168. Teda 158, já jsem říkal. Tak 158. A jdeme teďka na 168 cm. Což znamená, co to byl velmi pěkný pokus na 163 a vaše hlavně hodně dravý Hluček. Zatím ne, takže teď má šanci David, protože zatím je druhý a musí to zdolat. A vaše dlaně David Hluček, 168, nový osoba. Tak bohužel. Voda Česla, Hluček domácí, hry a se vody a strnu. A voda zdolána! Takže David bude bojovat dál, musí zdolat. Musí zdolat. A pomůžeme Davidovi, jak máme na hrnou soutěž. 170 hrnosti. Pojďme do toho, Davide. No, tak to bylo hodně pomoc. Všichni. Tak ano, už tam mám pokyn, takže další osobní rekord budeme pokoušet a to je výška 170 břeclavský voda. 170 cm břeclav. A voda znova! No tak to je vynikající, jdeme o 2 cm, dá 172 cm. Takže mladší žáci začínají tady z hurta, to jsou všechno výborné výkony. No, mladší žáci jsou připraveni, ale čas máme úplně úžasný, protože to hejno, které tady bylo ráno, to provodí nejvíratý, vynikající výkon. Ale 172 a vaše dlaně, usíla hostecká voda. Určitě to nevezme jiný pokus, takže Zoláka uvidíme ještě dvakrát. Takže teď samozřejmě potom, jak skončí kluci, budou...
bude potřeba, tak teď to bohužel. Ten byl voda, Břesla a pojďme všichni dnes opravdu na některé dvě kategorie a obě kategorie tady přihrání fantastické výkony. Tak pojďme s provítězem mladšího Břesla 170 cm a já pozvu okamžitě do sektoru starší žákyně a mladší žákyně, ať si naměří rozběhný rozkáč. Vy se nerozkáčete. Další jedeme. Další, pojďme. Další. Kluci, podám odchod. Vy nestráčete odchod, vůbec tam nebudete stát. Všichni pojedete do prostředka. A budou jenom holky, co skáčí výšku, nikdo jiný. Další. Další. No není, vy to máte jenom. Tak, druhá strana, jde. Do tý pare, no a tam je to potřeba pro důle, ta je jednička. Další, jde. Další. Další, jde. Další. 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 Vyhlášení kategorii mladšího Břesla bude až po skončení soutěže dívek. Další. Je někdo zdivěk tady na tom? Tak pojďte. Holky, je tam 140, jo? Takže 140, tak víte, kolik skáčete zbytečně? Tak. Janča bude? Tak pojď, Janí. Holky, pozor na rozběhu. Prosím vás, rozběhu tam běžte všichni na bohu. Rozběh není třeba, abyste tam stáli. Tak kdo tady ještě poslední skoky a začínáme. Tak ještě vyšte jeden pokus a... Tak zahajujeme soutěž. Takže Severová připraví Ochmanová, prosím vás, pojďme na to děvčátka, jedna jedna za druhou, je vás strašně moc. Tak Severová. Stačí Jochmanová, připraví Haladiová. Haladiová, připraví Slámová. Břeclavi děvinky. Slámová, připraví Legranová. Bušinová, Fialková. Jedeme dál. Poslouchejte rádio Krokodýl. Fialková připraví Poučová. 1000 korun na ruku. Soutěží Krokodýlí zvuk. Prachy do první. Spáče Mašová. Připraví Spáčilová. Spáče Spáčilová. Připraví Wernerová. Spáče Vlašinová. A připraví se Krejčiříková. Krejčiříková a připraví se Spáčilová. Skáče Spáčilová, připraví Ivačičová.
Takže jdeme na Ivičičová a jdeme na opravy číslo 3. Takže tak a jdeme na třetí opravy Krejčí Říkov. Skáče Bušinová, připraví Fialková. Skáče Fialková, připraví Poučová. Skáče Poučová, připraví... Skáče Mašová, připraví Spáčilová. Skáče Spáčilová, připraví Wernerová. Skáče Wernerová, připraví Stýčková. Skáče Stříčková, připraví Ivičičová. Ivičičová, připraví Plichtová. Plichtová, připraví Široká. Široká, a jdeme na druhé pokusy. Takže druhé pokusy, skáče. Spáčilová i Ivičičová. Ivičičová, Bušinová. Skáče Bušinová, Poučová připraví. Poučová, Vlašinová. Starčevičová, Mašová. Šurečková připraví Poláčková. Poláčková připraví Zbořilová. Zbořilová, Neherová. Neherová, Plichtová. Plichtová, Široká. Bělochová, Bušinová. Rádio Krokodýl a hity na psání. Utěšte své blízké hitem podle vás. Bušinová, Poučová. Roztleskává vás, málo roztleskává. Mašová a Wernerová. Nejméně stojí. Tradičně nejkrásnější. Můžeš. Pak to bylo těsně zhozeno. Wernerová a po ní Ivičičová. A úspěšně postupuje na další výšku Ivičičová a připraví Plichtová. Tak to bylo hodně těsné, takže Jana Novotná ta tady před několika dny dala vynikajících 158 cm, teď vstupuje na výšce 133 cm. Naprosto v pohodě, Janča. Dominika se bude pokoušet už o osobák tím pádem, protože má 135. To byl velmi pěkný pokus kyjovské závodnice. Bušinová, připraví Poučová. To jsou obě závodnice z Kyjova. A Lojzovi patří dík, že přijel s holkama. Poučová, Zvíšková, po ní domácí Starčevičová. Tady by neměl být problém a také není. Starčevičová zdolává 133 a Mašová
a po ní Wernerová. Jakušová úspěšně, Tomková a potom Klímová. No a do soutěže ještě zdaleka nestoupila Trávničková Aneta, česká reprezentantka. A Klímová a Šurečková, v mladších žákyních ještě Eliška Buchlovská nezačala svoji soutěž. Jako jediná. Hezky Barčo, to bude osoba dneska. Skáče Šurečková, po ní Bursíková. Tak Laďka má formu, zůstává na stojane. Bursíková, to jsou děvčata z Břeclavy, po ní Poláčková. A Aneta Trávničková bude zahajovat až na 150 cm. Vynikající výkony podání starších a mladších žákyň. A je to tam, výborně, takže teď hned na první pokus. Vidíte, jak to pomáhá. Teď skáče Dominika Malá, jde na osobák a po ní Komínková. Pojďme, pomůžeme Domči. Pojď do toho, Dominiko, pojď na osobák. A došli, tak zatím ne, Domča bude mít ještě jednu možnost. Skáče Komínková, připraví Bělochová. Skáče Bělochová, připraví Bušinová. Kijovské závodnice bez problémů, 138, velmi pěkný pokus. Bušinová a připraví Poučová, další kijovská závodnice a potom Zvyškovská závodnice. Takže teď Poučová, Zvyšková a potom domácí Starčevičová, která už se blíží k osobáku. Takže Výškov, bohužel zatím ne. A teď Andrea Starčevičová, 138, no a holky, ukažte se, já myslím, že jsme tady doma. A Andrea zdolává s rezervou, to by mohlo být dneska na osobáčku. A Mašová, po ní Stričková. A Mašovka také 138, výborně. 135 osobák, teď na stonech 138. A je to tam, Dominika se blíží ke 140, výborně. Takže osobák další. Takže tady je to jak na běžícím. A skáče Bušinová. Osobáčky padají jak na běžícím pásu dneska tady. My jsme jich viděli strašně moc od těch nejmenších. Až do teď. A kijovská závodnice. Bušinová. A je to tam, výborně. Poučová, Zvyšková. A připraví Stričková z Čejkovic. Máme zde velmi početné pole. No a odpoledne nás tady čeká závod borců, kde se představí spousta reprezentantů. Stričková a starší žákyně Tomková se připraví. Kde především uvidíme sedmou výškařskou svět. Nebyl špatný pokus dnes, ale určitě spokojená, 133 cm. 89. Která už si udělala osobák. Tak to bylo hodně těsně a teď vaše dlaně. Lyžařská speciálka Barlox, Bratislavská 7, kvalita. A teďka to je Dominika Malá, další pokus o zlepšení osobáku a potom Eliška Buchlovská a Švýhovská. Tak to určitě nebylo tak, jak bychom si představovali. A do soutěže vstupuje Eliška Buchlovská a po ní Janča Novotná, takže dvě domácí hvězdy a Eliška Buchlovská. Takhle vstupuje, vážení, do soutěže. No tak to je paráda. A z druhé strany Jana Novotná, která opravdu má formu jako hrom, ta už tady je týden u nás, z Karlových Varů přijela. Teď Janča Novotná. A naprosto v pohodě, Jana výborně, 143, a Komínková zdolává, Bělochová a připraví Bušinová. Mladší žákyně ještě je stále velmi početné pole a velmi dobře zatím skáče, bohužel teďka to poprvé nevyšlo. Kijovská závodnice, Bušinová, Poučová, Bušinová, také Kijov. Takže zatím pouze dvě mladší žákyně. A Starčevičová se připraví a Starčevičová půjde na osobák, včetně. Tak to zatím nevyšel, mladšího žadstva.
Tak to bylo těsně slavy. A to bylo těsně. Tak to nebylo špatné. Problém, pomůžeme holkám. Pojďme na to, ať máme co nejvíc závodnic na té další postupné výšce. Teď teda nevyšel vůbec rozběh, ale Laďka má formu, zůstává na stojanek, takže zbíhá. Tak tam už na ty nůžky je to přece jenom trošku vysoko. A teď Vyškovská Poučová. A po ní Starčevičová Mášová domácí. Takže Vyškovská Poučová. 143, tak zatím ne. No a teď si nachystejme dlaně, protože Andrea by tuto výšku měla určitě zdolat. Pojďme na to, Andreo. 143 cm, pokus o osobák. A je to tam, a je tam nový osobáček a pomůžeme i Mášové, aby tuto výšku zdolala. Pojďme jí pomoct, pojďme do toho. Oni holky skáče přes kopírák, takže výborně, další osobáčky. A jdeme na Klímovou, 143, znamenalo by nevyrovnání osobáku. Oni Šurečková. Barčo. A je to tam, Bára, s velkou rezervou, výborně, Báro. Třetí pokusy, to je škoda, to bylo těsné. Můžeme, Romči, pojďme na to, Romy. Tak nevadí, 143 cm. Tak, nevadí, 138 si odváží osobáček z Brna. A tak to bylo těsně. A Prostějová Neherová z druhé strany a pomůžeme jí. Pomůžeme jí určitě na tuto výšku má, pojďme na to. Tak to je škoda, my zvyšujeme na 148 cm. No a naprosto v pohodě s obrovskou rezervou. A pojďme vaše dlaně pro Janču Novotnou. Jana Novotná tady absolvovala už fantastické dva závody. Pojď, Janino. Nevadí, dáme prostor, Janě. Takže Janči dáme prostor, ať se připraví. Tak vaše dlaně, Jana Novotná, pojď do toho, Jančo. A pojď, Ani, pojď. A pohoda, 148 je tam. Stáče Komínková a připraví Bělochová. Komínková hustopeče, tak to bylo těsně. A teď Jovská Bělochová, která skáče zatím velice dobře. To 48 cm. Tak to bylo hodně těsně zhozeno. No, tak to bylo. A to je na osobák a joj, to je škoda. Marčo, to půjde, to tam bylo velmi lehce, skáče Šurečková a po ní Bursíková. Nevadí, pojď ještě jednou v pohodě. Neboj se toho, přesně tak, jak ti říkala paní Štolka. Neboj se toho, pojď, předtím jsi to zdala v pohodě. Tak pojďme na to a pojďme jí pomoct, ukažte se, tady vždycky je výborná atmosféra. A pomáhá to hrozně, nevadí, nevadí. A pojďme, roztleskáme holky, protože už přece jenom jde o ty medaile, jak jsem říkal, mladších žákyní. Tato výška bude určitě znamená. Stíhová. A je to tam, a velmi pěkný pokus. A Andrea Starčevičová. Andrea předvedla velmi pěkný pokus, takže pojďme, Andrej, pomoct. Už si udělala výborný osobáček, 143 cm. A pojď do toho, Andrejo. Nevadí, nevadí, teď to bylo hodně úspěch. Míříme mezi vás do ulic Brna. Takže to tam máme, 148. Z druhé strany Bára Klímová a po ní Šurečková. Tak to bylo těsně. Bára. Tak tam už je respekt z této výšky, tam už asi byl třetím osobáček. Bursíková
a po ní Vrbová. A Vrbová, půjdeme na třetí opravy mladších žáků. A pojďme jí pomoct, ať to není poslední pokus. Zatím tři mladší žákyně zdolali 148 a to je výborné. A málem to byly čtyři, takže teď pomůžeme ale Andreji Starčevičové domácí přes tuto výšku. Pojď, Andrejo! A je to tam! Andreja se posouvá, další zlepšení výrazné o 10 cm. A Bára zdolává osobní rekord, si odváží už z Horníkové, nevím už kolikátý. A Šurečková z Břeclaví a po ní Bursíková. Obě břeclavské závodnice a pojďme jim pomoct, aby se dostali. No, tak vidíš to, teď se z toho zdaleko. No, a je to tam, Bursíková zdolává 148 cm, první pokus. No a je to tam, Eliška jako první zdolává 153. A z druhé strany vaše dlaně pro Janu Novotnou. Pojď mi do toho, Jančo. Oh, tak to byl pokus jako víno teď, tak to má vypadat. A Monika Bělochová. Monika si jde pro osobák určitě, tak vysoko ještě nikdy neskočila. Taky mladší žákyně, takže pojďme jí pomoct samozřejmě, ale už se skáče vysoko u mladších žákyň. Tak to nebylo určitě špatné. A jdeme na starší. Pardon, Andrejo, já se omlouvám, takže pojďme, pomůžeme vyhecovat Andreju Starčevičovou, protože to už je výrazné zvýšení osobáku. Pojď do toho, Andy! A nebojí se, no to nebyl vůbec špatný. Takže Jagošová zatím ne, teď z druhé strany Klímová a Bára se s tím nemazlí. Moc tomu neschnout. Aneta Trávničková, svůj první pokus na výšce 153 cm. No a viděli jste, jak se vstupuje do soutěže na výšce 153. Nenatáhuj to, kde jste blízko. Tak a jdeme na opravy, Bělochová a Starčevičová, mladší žákyní a všechny tři starší žákyně budou opravovat. Takže zatím trio domácích velice úspěšných závodnic, Trávničková, Buchlovská, Novotná, překonali tuto výšku, ale teď Kijovská, Bělochová, mladší žákyně. Joj, tak to bylo těsně, to ještě půjde, ještě máme jeden pokus. Teď vaše dlaně pro domácí Starčevičovou, která si vylepšila už velmi výrazně osobní rekord. Andrejo, pojď do toho. Nevadí, samozřejmě už je to hodně vysoké. Takže zatím, co jsme tady, 153 je velmi dobrý výkon mladších žáků. Zatím dvě se přesunuli přes tuto výšku a Bělochová na to určitě má. Tak bohužel, ale výborný 148. Lojzo, to je osobák, těch 148. No, takže další osobák do Kyjova vezeme. No a jdeme poslední mladší žákyně. Andrea Starčevičová, která má už také osobák. A pomůžeme Andreji. No, tak to nebylo beznadějné. To bylo hodně těsné. Domácí závodnice. Takže vaše dlaně, Bursíková z Břeclaví, už si tady udělala osobák určitě, teď respekt samozřejmě velký. Takže počkáme, dáme prostor holkám. Tak Bursíková, Břeclav, 158 cm, po ní Aneta Trávničková. Tak Anetko, pojď do toho. A vaše dlaně, Aneta Trávničková. A takhle se skáče vážení 158. Tak to byla výborná rezerva a muže Bursíková.
nejmladší žákyně. Pojď, Ančo! Tam je velký respekt, tam je velký respekt. Ten osobáček už je vylepšen asi hodně. Takže pojď ještě jednou to zkusit. No a vy trošku vyjecujeme a rozpleskáme, aby se nebála odrazit. Pojďme na to. Bursíková, Břeclav a vaše dlaně. Tak, Jančo, pojďme na to. A Bursíková bude mít pak třetí možnost. Takže vaše dlaně, Jana Novotná, a věřme, že to nebude její poslední pokus. Pojď do toho, Jani, a vykloň to zatáčce. Jana Novotná! Tak to byla rezerva jako hrom a máme se na co těšit. Vážení, dva nejlepší české výkony jsme viděli teď podání Elišky Buchlovské a Jany Novotné. No a Bursíková se pokusí ještě jednou zdolat tuto výšku a budeme zvyšovat na 160 cm. Tak teď se Bursíková nebála. Potles pro ní, protože zdolala si, Jana si ho vyrovnala. A Eliška Buchlovská, 160 cm, pokus o nový nejlepší český výkon mladší žáky. Pojďme na to všichni, Eliška Buchlovská! Wow, to bylo velmi, velmi, velmi lehce. No a teď Jana, když opakuje ten pokus, tak není co řešit. Vaše dlaně, Jana Novotná a Kračmar položí balón. Ale vypadni odtaď. Ale rychle. A pojďme do toho, Jančo. Přenesla přes 160, tím pádem vytvořila nejlepší český výkon a teď pomůžeme Janě. Jana je ještě o rok mladší, vážení. Pojďme všichni! Hop, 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 hop! Wow! Tak to byl velmi pěkný pokus. Hop, hop, hop! Vynikající výkon. Tento výkon byl zlatý, by byl zlatý na mistrovství České republiky. Pojďme do toho, Ani. Pomůžeme Anetě, aby tuto výšku zdolala. Pojďme na to, Aneto. Aneta Právničková a vaše dlaně. Dnes jsme tady viděli vynikající výkony a já věřím tomu, že Aneta to ještě doladí tady výkonem přes 166. Takže pojďme do toho všichni. Na vaše dlaně, Aneta Právničková, 166 a pojďme do toho, Ani. Tak nevadí, nevadí. Aneta se připraví. Kruje ještě jednou. A věcuje se správně. A nohama to odmíhej, ne ramenama. Nohy musí. Tak a hecneme to. Pojďme do toho, Ani, úplně v pohodě. Tato výška nic neznamená. To skáčeš pořád. Pojďme do toho. A všichni. Hop, hop, hop.
Slovaně, Aneta Trávničková, 166 cm, starší žákyně, pojď do toho, Ani! Poslední dva kroky hlavně jenom odbíhle. Láska to je vyhřívaná lanovka s bublinou, hezky parku Červená voda. Tak vážení starší žáci, okamžitě na plac, protože vás je tady jak psů. Bursíková, 153 cm. Darino, hezký. A třetí místo, Adriana Jagošová, 148 cm. Starší žákyně máte vyhlášené, je stanoviště děvčátka ceny. A připraví se mladší žákyně, kde jsme viděli super výkony. Tak holky, děkujeme a jdeme na mladší žákyně. Na místě první výkon 160 cm Eliška Buchlovská, nejlepší český výkon. Kde je ta Eliška, mamko? Budete muset jít za ní. Hlavně, že to tady třikrát řvu. Ty teď tady stála, kde je ta Elina? Místo druhé, Jana Novotná, vynikajících 158 cm. Místo třetí, Monika Věrochová, 148 cm, jo. Bohužel vítězka nám tady chybí, když se to říkala asi 10krát, aby nikam nechodil. Takže bohužel Eliška Buklovská není, tak jí to dáme někde asi na záchodě, protože to není normální, když to tady 10krát říká. Tak, Eliška si to převezme soukromně, no bohužel. A mám zde kluky. Ondřej.